slyšel jsem, že se tady dneska sejdete, tak jsme si s Márou řekli, že na vás přijdeme. CDčko s názvem Jen tak bejt Toma Bowlinga a Marka Vaňkáta bude mít zapsáno datum narození 5. května 2022 místo křtu Whisky Hrádek Třebíč. V baru bylo plno a vládla dobrá nálada, taková, jakou si návštěvníci křtu připomenou vždycky, když si nosič znovu poslechnou. Jeho kmotrem je Roman Vasl a do světa bylo doprovázeno lahodnou chutí dobré české, přímo třebíčské whisky. A taky vlídnými písničkami z Tomovy dosavadní produkce i z nového CDčka. Z texty těch, co chřtili, i těch, co měli přijít, ale nepřišli. Chtěl jsem ti z nebe modrý kus dát, za život s tebou dal bych celý svůj plat. Tak jsem se vrátil. O chvilku dřív. Jsem noční chodec. Co ztratil svůj cíl. Ještě touto cestou semka pozval Pavlinku Luterovou, Danu Vaclovou, taky samozřejmě bych semka pozval. Bohužel musím omluvit Vladimíru Valovou a Tesiho, známého třebíčského rýmkaře, který bohužel nemohli dorazit. A protože se autorsky podíleli na tomto CDčku, tak poprosím Pavlinku, poprosím Danušku, děkuju. Takže přátelé, jak už jsem zmínil, proč jsem chtěl tady Danušku, proč jsem chtěl tady Pavlinku, Romana, samozřejmě Máru, jak jsem říkal, tak ty dva dotyční, co jsem jmenoval, tak bohužel se nemohli dostavit. Já bych sem jim chtěl poděkovat za to, že se spolu podíleli na tom našem novém projektu. A za to jim je fakt jako velký dík, protože kdyby nebylo vás, tak já bych neměl o čem zpívat. Kdyby nebylo Máry, tak já bych... Neměl s kým hrát. Neměl s kým hrát. Přesně tak. Kdyby nebylo tebe, tak by nebylo, kdo by to zpíval. Romane, teď ti předávám slovo. Já už budu radši mlčet. Takže jo. Takže já bych chtěl pokřtít tohle CD. To první křtila manželka, takže aby to zůstalo v rodině. Chtěl bych popřát Tomovi i Márovi,
hodně štěstí a tím to hraje tak, jak jim to hraje doteď. A ještě líp. A pokřtím to a nebudu zbytečně vás unavovat, ať jsme tady proto, aby se hrálo, takže pokřtíme to cedo. Budeš? Ne, do toho nemůžu, že? Je to tam! Doufám, že si všichni třeba koupíte. Já bych jsem ještě chtěl... Stojí 1860 korun jedno. Říkám to blbě? Neříkáš to správně a k tomu je prej tato live. Já jsem chtěl ještě říct, poděkovat i personálu, který nám vlastně umožnili tady to CDčko pokřtít a whisky baru tady v Třebíči. A připadalo mi právě moudrý a zajímavý pokřtit to právě třebíčskou viskou, která má 43% a je výborná. No tak to hold budeme muset vyzkoušet. Díky třebíčskému whisky baru. Díky moc. Hele, já normálně na prasáka. Je to dobrý? Je to dobrý. Je to třebíčský? Je to třebíčský. Není to vůbec špatný. No, ale je to výborný. Já jsem to pil poprvé. No dokni se to aspoň. Aspoň na... Aspoň si čuchni. Ano. Vypadá to tak, jakože ano, super. Paní doktorko, hygiena především, že? Ne, tak... To je lex. Je ten covid. Tak. Co? A je to. Co výborný. Tak jo. Co listí vítr žene nitkama chodníků a stopama vyšlapanejch zkratek, čepice deštníků nad hlavama otevření jdou dlážděnou cestou a pod nohama listí popadaný. Říjen pod zimem dejchá a litinový lavičky na okraji města protínají stíny pouličních lamp. Šípy světel aut se v mlze příští. Za okny paneláků divadelní hry jak na jevišti. Prameny vlasů ti schovaj tvůj úsměv. Šumění listí, slyším tvůj hlas, tak zastav ten čas. Slyšet, zase zvonit.
Yeah.